pořád je to, je to tak, že kdybychom skončili, kdyby se nám podařilo, já nevím, třetí místo, tak by to bylo pro nás jako, jako vyhrát titul v této první sezóně. No, tak naše cíle jsou určitě nejvyšší, hrát co nejlíp a dotáhnout co, to, co nejdál. Ale jak padlo na tiskovce do čtvrtého místa, určitě bychom chtěli dopadnout. Well, the atmosphere is very good. We learned every day how to live together, how to play together. And it's very nice to be at the beginning of such a project. And I like Liberec, I like the place, I like the nature here, and so I really enjoy a lot. Já si myslím, že jsme si sedli dobře s holkama, nemáme tam žádný větší problém. Nikdo tam nevytváří žádný problémy, což je důležitý, to se nevždy povede. A zatím si sedíme dobře i na hřišti, si myslím, že máme to dobře poskládaný, vzhledem k tomu, že jsme tam třeba 3-4 hráčky, který jsme hodně bojovní, takže to jakoby pozvedne i ty ostatní do té bojovnosti a to je hodně důležitý na tom hřišti, zvláště u ženského volejbalu. Ambice tady jsou a opravdu je na čem stavět a i do budoucna si myslím, že ty výsledky přijdou a myslím si, že žádná hráčka nelituje toho, že jsem šla. Well, it was difficult at the beginning because I really don't understand Czech and it's very different from what I've learned. And but I learned some words in Czech and I can use it and like my ear is getting better to the language. But I'm lucky because almost everybody in the team speaks English, so it's good for me. And some of the players and also the coach can speak French, so for that it helps me a lot. No, určitě se od nás čeká hodně, bych řekla. Je to taková novinka, prostě všichni mají velké očekávání. A já doufám, že jako tady nikoho nesklameme. Už máme pozitivní odezvy od lidí, co se tady pohybovali během toho prvního zápasu, takže je to určitě velká výzva. Máme velký respekt vůči výsledkům chlapů, ale budeme se snažit jako jim konkurovat prostě.